Já nejsem někdo, kdo by chtěl lidem jako říkat, co mají a co nemají dělat. Ten overturismus mě trošku trápí, protože opravdu najít dneska místo, kde by člověk měl klid, je vlastně těžký i někde v hlubokých lesích, protože prostě dneska lidi opravdu jsou skoro všude. Ale nejsem ten, kdo by chtěl někomu říkat, ať někam nejezdí, nebo někomu bránit v tom, aby někam chodil, ale přijde mi, že rozhledna je dneska takovej symbol jako marnosti dnešní doby, trošku mě jako přijde, jo? Že prostě se to staví úplně všude a je to podle mě úplně zbytečná věc. Já teda osobně necítím absolutně žádnou potřebu, jako aby na závisti byla rozhledna, abych já tam mohl jako vylíst a koukat se dolů. Prostě proč? Jo? Jako to můžu, když se ten kopec je sám dost vysoký, že když tam se člověk postaví na kraj, tak vidí vlastně to samé, co vidí z té rozhledny skoro. Přijde mi to úplně zbytečný. Na spoustě starých památek se si dělají architekti pomníčky a vlastně tím ničej. Do všeho se někdo snaží vetknout nějakou betonovou kostku, skleněnou betonovou a vytvářet tam kontrasty. A já si myslím, že to je ve skutečnosti něco, na co někdo, kdo jde na středověký hrad nebo hradiště nebo na něco podobného, tak poslední, co zajímá, je betonová kostka. Tam jde kvůli tomu, aby viděl hrad nebo hradiště, a ne, aby viděl betonovou kostku. A myslím si, že to riziko je dneska obrovský, protože se to děje na spoustě památek. Přirovnal bych to k jako neskutečný aroganci a ignoranství těch lidí, co to tam jako vyrobili, protože nikdo to nechtěl, není to potřeba. A poslední věc, kterou by jakýkoliv příznivec jako keltských památek jako asi potřeboval na keltském hradišti, je prostě betonová kostka natřená na žluto. Prostě když jdu na keltské hradiště, tak mě buď to zajímá, aby to mělo nějakou atmosféru, že na mě dechne prostě minulost, eventuálně abych teda viděl, jak to tam třeba vypadalo v nějaký rekonstrukci nebo v nějaký prostě replice něčeho. Ale poslední, co potřebuji, je jako přijít na betonovou plochu, kterou jsem ve městě obklopený od rána do večera. Myslím si, že jako poptávka po rozhledně za několik milionů na tomhle místě, jako rád bych viděl, kolik lidí prostě někam psalo, že teda strašně nutně potřebují betonovou desku a rozhlednu na keltském hradišti. Já si myslím, že prostě nikdo. A doufám, že se to podaří nějakým způsobem zarazit aspoň teda ty betony. A myslím si, že kdyby to místo mělo dostat něco teda důstojného, co by jako tomu pomohlo a pomohlo by to třeba nějaký jako vzdělávání lidí, tak bych si právě dovedl představit, že tam někdo udělá nějakou repliku nebo připomínku prostě toho, co to, jak to mohlo vypadat, když to stálo v té celé své kráse a nějakým způsobem nám jako nebo lidem, kteří to neznají, tak jako připomene, jak to asi mohlo vypadat třeba. Ale tohle nepřipomíná vlastně nic, je to prostě jenom taková s prominutím onanie, prostě architekta, který si sám sobě dělá pomníček pro svých pár kamarádů, který mu za to zatleskají, ale jako veřejnost si myslím, že tohle jako opravdu není něco, co by jakýmkoliv způsobem 99% lidí ocenilo. A hlavně to je úplně jako nesmyslně drahý a prostě beton v lese na kopci je, jako hlava mi to nebere ve skutečnosti prostě. Nějakým způsobem trošku skultivovat tu plochu nahoře Akropole by možná stálo za to, protože teď je to vlastně jenom nějaká navážka zarostlá nějakýma náletovýma rostlinama, ale buď to tam nechat divokou přírodu, anebo tam teda vytvořit něco, co částečně aspoň jako naznačí, co tam mohlo být, to znamená, a když už teda tam budovat nějaké jako abstraktní věci, tak z přírodních materiálů třeba, z kamene, ze dřeva a prostě nějakým způsobem zachovat prostě ducha té doby, na kterou se jako to odkazuje. Chodíme tam několikrát ročně, celá rodina s dětma, s přátelama, slavit různý slunovraty a podobné akce. Děláme tam ohně, scházejí se tam lidi, kteří prostě mají nějaký vztah k historii nebo k pohanství a podobně. A je to tam, nebo doteďka to tam bylo strašně fajn, protože to byla prostě v zásadě příroda pěkná a mělo to nějaký genius loci, kde se člověk mohl jako trošku přiblížit té minulosti a nějakým způsobem to procítit, což na betonové desce moc nejde.